Děkujeme, to bylo skvělé, vyťme reggae. Poprosíme někoho na interview. Skvělé, skvělé. Jak se jmenuješ? Dobře, Amálko. Máš ráda reggae? Boba Marleyho a tak? To už mám ráda, když jsem se už naučila. Vždycky to mám radši, když jsem to naučila. Díky moc. Příští rok mě uvěděl Bob Marley a jeho reggae. A Amálka se to naučí.